moc ne. Je manipulující a přesto dokonale poslušná. Všichni říkají, že ten výbuch na molu se vymyká její povaze. Nikdy nemenstruovala. Takže je to hormonální? Myslím, že je to naprosto dokonalá žena. Potřebuji jednu rezonanci. Škubání přestalo. To proto, že jsme vám změnili lék zpátky na opravdový. Už nemluvte. Dali jste mi falešný lék? Jak jsem řekl. V naději, že neucítíte potřebu nám to říct. Už nemluvte. Wilson jí dělal ultrazvuk. Říkal, že vaječníky jsou menší. Ten by byl správný, kdybychom hledali rakovinu vaječníků. A co tedy hledáme? Tohle. Můj bože. Vypadá to jako nádor. Ale to jsou... Jo. Našli jsme nádor. Má rakovinu? V zásadě ne. Nemá rakovinu? Je to rakovina, ale on má rakovinu na svém levém varleti. Ale já nemám varlata. Ona není kluk. Jeho DNA říká, že ano. Na mou duši, na psí uši, na kočičí svědomí. Vy máte mužský pseudohermafroditismus. Všichni začínáme jako dívky a pak se diferencujeme na základě genů. Z vaječníků se vyvinou varlata a sestoupí. Ale při jednom ze 150 000 těhotenství se plod s chromozomy XY chlapec vyvine v něco jiného. Jako vy. Vaše varlata nesestoupila, protože jste imunní na testosteron. Jste čistý estrogen. A proto máte taky posílené ženské vlastnosti. Svěží pleť, velká ňadra. Takže dokonalá žena je muž. Příroda je krutá. Tohle je samozřejmě vtip. Tohle není možné. Ne, vtip by byl, kdybych vám říkal homouš. To je rozdíl. Teď ho napíšu na operaci. Ne, mýlíte se. Jsem holka. Podívejte se. Jak tohle můžete říct? Vidíte, všichni se na mě díváte, jsem krásná. Ten hněv. Mluví z vás rakovina. Teď se oblečte, uřízneme vám koule. Pak budete holka.